ústavního soudu. Nikdo moc nevěří, spíš čeká nějakou boudu a vůbec neřeší, ať sám či se svým druhem, že dorazí obálka s černým či jakým pruhem. A náhle u vrátek je divný listonoš. A pak to přijde a skončí každá touha. Fronta se klikatí, je nekonečně dlouhá. Někdo je smířený a někdo dýchá prudce. Bez peněz, mobilu, všichni mají prázdný ruce. Je pozdě myslet, že to je jen špatný žert. Vyplnit pečlivě, aby to dobře přečet. Ten chlápek za stolem, který dá na to štempl a navždy potvrdí, zda byl či nebyl lempl. A pak už bez váhání můžeš vyjít dál. Andělský hlasy znějí od pekelných zvonů. Už jenom málo kdo by se chtěl vrátit domů. Všichni jsou světí a dobře jim to ladí. Nic tak jak muzika tvou duši nepohladí. Nezbývá doufat, že to